bude SOM a tam musíte hledat odpovědická sekce a UŠMF a určitě to najdete. Není problém, ale to je nejlepší říct tímhle způsobem. Tak jo, děkuji. Naším posledním přednášejícím je pan doktor Tomáš Málek. Pan doktor Tomáš Málek je bývalým doktorantem vedoucího oddělení nově vzniklého algebry, topologie a teoretické fyziky pana doktora Pravdy a oni společně napsali článek ještě s manželkou pana doktora Pravdy, který je tak zhruba uprostřed těch pokroků, co tady běží, je toho čísla 3, a ten článek se týká Einsteinových rovnic a jejich důsledků, takže pane doktore, já vám děkuji teda za příležitost promluvit tady na semináři výročí 100 let obecné teorie relativity. Jak už pan profesor Křížek říkal, tak název mé přednášky a vlastně i obsah se shoduje s článkem, který jsme napsali společně s Vojtou a Alenou Pravdovými do pokroků. Struktura mé prezentace je následující. Nejdříve si něco řekneme, musíme si definovat, zavést několik pojmů, aby jsme vůbec mohli jako pracovat s Einsteinovými rovnicemi. Konkrétně si zavedeme pojem křivého prostoru, metrického tenzoru, tenzoru křivosti. V druhé části si tedy ukážeme Einsteinovy rovnice a jedno řešení, přesné řešení Einsteinových rovnic, to bude jediné řešení, které budeme vlastně potřebovat na zbytek přednášky. A konečně v té třetí části se, to je ta hlavní část teda této přednášky, se budeme zabývat důsledky Einsteinových rovnic. Konkrétně stáčení perihela Merkuru, ohyb světla a gravitační rudý posuv. To jsou takové tři důsledky, které jsou tak nejpřístupnější, celkem to odvození je takové celkem jako přímočaré, dá se ukázat snadno. Takže na začátek bych zmínil nějaké zásadní koncepční rozdíly mezi Newtonovou teorií gravitace a Einsteinovou teorií gravitace. Tak v Newtonově teorii gravitace je v podstatě, nebo Newton si představoval gravitaci jako síla, která působí mezi dvěma hmotnými body, její účinek je teda okamžitý a to má několik důsledků. V podstatě tedy gravitace je generovaná hmotou, ale zároveň je i působí pouze na hmotné částice. Celé se to odehrává v euklidovském prostoru, trojrozměrným plochém prostoru, a existuje pojem absolutní čas, kde všichni pozorovatelé, ať se nachází kdekoliv a pohybují se různě, tak všichni můžou používat absolutní jeden společný čas. Když to v Einsteinově teorii gravitace, gravitační pole se dá prezentovat pomocí křivosti prostoročasu. A to právě má za důsledek ten, že je ovlivněn nejenom pohyb hmotných částic, jako u Newtona, ale zároveň se může docházet k zakřivení drah i nehmotných částic. To právě bude jeden z těch důsledků, který si ukážeme. Takže u Einsteina prostoročas je zakřiven přítomností hmoty a energie a každý pozorovatel má svůj vlastní čas, který se jako nedají. Každý má svůj vlastní čas a jejich porovnání není jako úplně automatické. Musíme na to nějaké dodatečné struktury. Takže každý asi ví ze základní školy, že v euklidovské geometrii zná pojem přímka, ví, že v trojúhelníku součet úhlů v trojúhelníku je 180 stupňů, obvod kružnice je 2πr. Ale pokud jsme v neeuklidovských geometriích, tak toto neplatí. Ale pokud umíme změřit vzdálenost neeuklidovské geometrii, pak můžeme zavést zobecnění pojmu přímka, a to tak, že prostě definujeme přímku nebo úsečku jako nejkratší spojnici mezi dvěma body. Nebude to už přímka nutně, bude to prostě nějaká křivka, ale pokud umíme měřit vzdálenost, tak takový pojem můžeme zavést. Tomuto pojmu budeme říkat geodetika a bude to opravdu nejkratší spojnice dvou bodů.
Pak pokud máme geodetiky definované, tak můžeme samozřejmě už nakreslit trojúhelníky, když máme dané tři body, tak spojíme ty body pomocí těchto geodetik, které jsme si právě definovali, a zjistíme, že součet úhlů v těch geodetických trojúhelnících není 180, jako v té euklidovské geometrii, ale bude 180 plus nějaký úhel, který odpovídá přes celkové křivosti uvnitř toho trojúhelníku. Takže v prostorech s kladnou křivostí může být větší než 180, v prostorech se zápornou křivostí může být menší než 180 stupňů. Dokonce to uvidíme na následující příkladu, obvod kružnic opravdu není 2πr. A takovou odchylku těchto neeuklidovských geometrií od té ploché euklidovské můžeme vyjádřit například pomocí Gaussovy křivosti, která se jedna z možných definic je právě pomocí odchylky těch obvodů toho obvodu kružnice od těch 2πr, který je právě v euklidovské geometrii. Jako takový příklad neeuklidovské geometrie je dvojrozměrná sféra, kde když spočítáte tu Gaussovu křivost z toho předchozího, pomocí toho předchozího vzorce, tak dojdete k tomu, že Gaussova křivost dvojsféry o poloměru R je 1 lomeno R na druhou. To znamená, že ta křivost je kladná. A opravdu vidíte, že i součet úhlů v trojúhelníku může být vyšší než 180, protože my můžeme vytvořit trojúhelník tak... Jinak ještě jsem zapomněl teda zmínit, že geodetiky jsou na té sféře, jsou to části hlavnic kružnic. To znamená, že všechny poledníky jsou geodetiky, ale jediná rovnoběžka, která je geodetika, je rovník. Takže na té sféře můžeme vytvořit následující trojúhelník, že vyjdeme z pólu a půjdeme směrem k rovníku, jedním směrem a druhým směrem, kde úhel u toho bodu C bude 90 stupňů. Když dojdeme na rovník, půjdeme po rovníku a dojdeme do bodu B, to znamená i tady bude 90 a tento úhel bude 90, takže tam máme dohromady 3x90, nějakých 270 stupňů tady, takže vidíte, že ten součet trojúhelníku je větší. A když se podíváte, můžeme se na tomto obrázku je vidět, že obvod geodetických kružnic, jinak ta geodetická kružnice se dá definovat klasicky, že prostě kružnice je množina všech bodů, které mají od daného středu stejnou vzdálenost. To znamená, že když umíme měřit vzdálenost, můžeme definovat kružnici, s tím není problém. Takže když si vytvoříme nějakou kružnici tady na sféře, dejme tomu, vyjdeme z pólu a o poloměru R, takže ten poloměr R tedy musíme jít po poledníku, tak uděláme kružnici. Tato kružnice má poloměr menší než 2πr, protože když se tady podíváte na ten průměr do roviny, tak vidíme, že tato kružnice, teda, kterou jsme vytvořili o poloměru R na sféře, má ale ve skutečnosti v tom průmětu má poloměr velké R sinus malé R lomeno R, kde to velké R je poloměr právě té sféry. Takže obvod této kružnice je menší, než jaký by měl obvod kružnice v rovině o poloměru malé r. Jo. A na tom ještě zajímavá jedna věc, že pokud budete zvětšovat, takže ty kružnice na sféře mají menší poloměr než v euklidovském prostoru, ale když budete zvětšovat tu kružnici, dostanete se až na rovník, kde kružnice teda bude ležet na rovníku, tak dostanete maximální obvod, ale pak, když budete pokračovat a zvětšovat poloměr kružnice, tak se tak obvod té kružnice začne zase zmenšovat. Jo? To je zajímavý díky té sférické symetrii. Další příklad, který vám ukážu, je válcová plocha. Že na první pohled to vypadá, že to je taky zakřivená neeuklidovská geometrie, ale Ve skutečnosti ta Gaussova křivost válcové plochy je nulová. Je to stejné, jako tady ukazoval docent Krtouš ty jehlany v podstatě. Dá se ten válec rozříznout a narovnat. Takže ve skutečnosti Gaussova křivost je nulová. Opravdu součet úhlů v trojúhelníku je 180 a obvod kružnic 2πr. Ale to, co se nám zdá, že tam nějaká křivost je vidět, tak souvisí s tím, že ten válec je vložený do... Nebo ta dvojrozměrná plocha je zakřivená vložením do té trojrozměrného prostoru.
A my to, co vnímáme jako křivost, je v tomto případě pouze vnější křivost, která souvisí s tím právě, jak je vnořena ta plocha do toho trojrozměrného prostoru. A odpovídá, ta velikost té vnější křivosti odpovídá přibližně, jak se mění normálové vektory k té ploše. Když jdeme po té ploše, tak že po té válci, tak se nám ty normály rozbíhají, když jdeme v podstatě v tomhle řezu zrovna se nula. Takže je tam jistá nenulová vnější křivost, ale Gaussova vnitřní křivost je nulová. Tak jak jsem říkal, další věc tedy, co budeme potřebovat, další pojem ještě, je metrický tenzor. Ten nám umožňuje na těch Riemannovských varietách měřit vzdálenost. Jo, takže obecně metrický tenzor je symetrický tenzor, který má dva indexy. Jo, obecně, protože je to tenzor s dvěma indexy, tak když jsme v n dimenzích, tak máme n na druhou komponent složek souhřadnicových, ale protože je symetrický, tak jich máme n plus 1 krát n lomeno 2 jenom, nezávislých komponent, že? Díky té symetrii. Metrický tenzor se dá napsat, nebo metrika se dá vyjádřit pomocí tady čtverce intervalu, kde právě zde je G a B, jsou právě ty souhřadnicové složky metrického tenzoru. Vidíte, že používáme teda Einsteinovo sumační pravidlo, kde opakující se index automaticky se přes ní sčítá. Jo, a XA jsou tedy souhřadnice a ten index nám tady teda čísluje ty jednotlivé souhřadnice. Když máme metriku, máme automaticky skalární součin, protože metrika nám definuje skalární součin, takže víme, jak měřit velikost vektorů a úhel dvou vektorů, který mezi sebou svírají, ale co nám taky umožňuje metrika, je měřit vzdálenosti. A to právě tak, že pokud máme nějakou křivku z bodu A do bodu B, která je tedy parametrizovaná nějakým parametrem lambda, tak délka této křivky se spočítá jako nějaký integrál v podstatě z velikosti toho vektoru V. Toto prostě není nic než norma vektoru V. Ten vektor V je tečný vektor k té křivce. Takže to nám umožňuje měřit vzdálenosti. Nejnovší příklad takové metriky ve dvou rozměrech je metrika v rovině v kartéských souhrnicích. Tam ta metrika nebo ten interval vypadá takhle jednoduše. Z toho hned vidíme tedy, že souhřadnicové složky metriky jsou složka gx, x tedy odpovídá koeficientu před dx na druhou. Smíšený členy dx, dy tam nejsou, takže tam není ani gxy složka. A gyy je 1, protože to je koeficient, který stojí tady. Pokud můžeme zavést, samozřejmě v rovině můžeme zavést různé souhřadnice, takže můžeme třeba přejít z těch kartéských do polárních souhřadnic. Snadno pak v tomto tvaru tu metriku přepočítáme, napočítáme si, zderivujeme, dosadíme a dostáváme čtverec intervalu v tomto tvaru a opět tedy složky metriky v souhřadnicích vypadají následovně. Jo, takže z toho vidíte, že můžeme mít třeba nějaké složité křivočaré souhřadnice, i když budou v plochém prostoru. A na první pohled není tedy vidět, jestli ta metrika je plochá nebo ne. Jo, můžeme zavést prostě nějaké ošklivé souhřadnice a ta metrika bude opravdu ošklivá a přitom to bude pořád metrika na ploché rovině. Ale to, co nám rozhodne, jestli tedy metrika je plocha, jestli ta ošklivá metrika je metrika na plochém prostoru nebo ne, tak je, když spočítáme Riemannův tenzor pro tuto metriku. A Riemannův tenzor je zobecnění Gaussové křivosti, kterou jsem tam uváděl předtím u těch ploch, tak zobecněním právě Gaussové křivosti do obecně n-dimenzionální variety je Riemannův tenzor křivosti, který teda sobě nese informaci o křivosti té variety. Je to tenzor čtvrtého řádu, ale díky nějakým symetriím je teda těch nezávislých komponent daleko méně než n na čtvrtou, jak by mělo být. A ten Riemannův tenzor v souřadnicích si můžeme snadno vyjádřit pomocí Christoffelových symbolů. A jak vidíte, ty Christoffelovy symboly se dají vyjádřit pomocí metriky. Ta metrika, jak vidíte, ty Christoffelovy symboly tedy obsahují metriku, nebo tady je inverzní metrika, tady jsou derivace metriky,
první parciální derivace metriky. To znamená, že Riemannův tenzor v sobě obsahuje, protože jsou tady parciální derivace Christoffelových symbolů, tak Riemannův tenzor obsahuje, dá se napsat pomocí metriky a jejich derivací až do druhého řádu. Jo? Takže Riemannův tenzor obsahuje metriku a její derivace druhého řádu, což tedy komplikuje pak řešení Einsteinových rovnic, uvidíme. Ale ještě než se dostaneme k Einsteinovým rovnicím, tak ještě si řekneme tedy v obecné relativitě používám obecně v obecné teorie relativity, tedy ten prostor, na kterém pracujeme, je tedy ten prostoročas, je čtyřrozměrný, kde čas je další dimenze toho prostoru a tento prostor se zakřivuje jako celý, jako i prostor i zároveň čas. Metrika na tom lorentzovské varietě je indefinitní se signaturou minus, obecně dneska se nejvíc používá minus plus plus plus, to znamená, to minus odpovídá právě ty časové souřadnici a ty plusy prostorové. To, že ta metrika je indefinitní, má za následek několik zajímavých věcí, a to, že geodetika, jak jsme si předtím říkali, tak není tedy trajektorie s nejkratší vzdálenost, ale geodetika trajektorie hmotné testovací částice s maximálním vlastním časem a ne s nejkratší vzdáleností. Ale další důsledek toho je, že jsme obecně jsme zvyklí, když máme definitní metriku, že vektor, norma vektoru je vždycky jenom je nezáporná. Je kladná, anebo když je norma vektoru nulová, tak automaticky to znamená, že všechny složky vektoru jsou nulové. Ale tady s indefinitní metrikou může vektor mít normu kladnou, tomu pak říkáme, že je prostorupodobný, může mít normu zápornou, tomu říkáme, že je časopodobný, ale může mít i normu nulovou, přestože jeho složky nejsou nulové. A když si tady nakreslíme takhle jako schéma, to tady teda je potlačená souřadnice Z, to je schéma teda takový obrázek toho prostoročasu, kde tedy vynášíme čas CT nahoru a tady jsou prostorové souřadnice. Tak nakreslíme si tento kužel, je takzvaný světelný kužel, a pokud v počátku máme vektor v počátku ležící na plášti toho kuželu, jsou právě nulové vektory. Pokud ty vektory leží uvnitř toho kuželu, tak jsou to prostoru podobné, a když jsou vně, tak jsou obráceně. To když jsou uvnitř, tak jsou času podobné a vně. To znamená, podobné je to i s trajektoriemi, když máme trajektory částic, tak nehmotné částice se pohybují, které by procházely počátkem souřadnic, tak se pohybují po plášti těch nulových kuželů, tedy fotony procházející počátkem se pohybují po plášti těch nulových kuželů, kdežto hmotné částice se pohybují po času podobných trajektoriích, které jsou uvnitř, nikdy se nedostanou na plášť ani ven. No a nejjednodušší příklad metriky, obecně prostoročasové metriky, je plochý Minkovského prostoročas. V podstatě vidíte, že to plochá metrika zde, tedy ten čas má, tím, jak je to, vidíte tu signaturu minus, je tedy tady minus před C, D, T na druhou. To způsobuje právě tu věci. Takže konečně se dostáváme k Einsteinovým rovnicím, které tedy Einstein publikoval 25. listopadu 1915, takže to 100 let bude za necelé 2 měsíce. Je to opravdu... tady na levé straně rovnic se vyskytují čistě geometrické objekty, kde vidíte, ještě tady jsme zavedli jsme Riemannův tenzor a tady je navíc Ricciho tenzor, který je jenom zúžení Riemannova tenzoru, a Ricciho skalár, který je teda ještě zúžení Ricciho tenzoru. Takže tyto tenzor a tento skalár obsahuje tedy metriku a jejich derivace až do druhého řádu. Pak je tady ještě metrika, kosmologická konstanta a opět metrika. Takže tady na levé straně máme rovnice obsahující metriku a její derivace až do druhého řádu. Takže na pravé straně ten reprezentuje právě hmotu, energie hmotu, rozložení a pohyb
pohyb hmoty. Takže levá strana nám říká, jak se zakřivuje prostor. A na pravé straně máme hmotu, která právě generuje zakřivení toho prostoru. Takže tyto rovnice nám říkají, jak rozložení hmoty a pohyb hmoty a energie zakřivuje prostor, ale zároveň zase na druhou stranu to zakřivení prostoru nám mění to rozložení té hmoty a energie. Takže je to velice složitý systém. Je to teda 10 nelinárních rovnic, parciálních, diferenciálních rovnic druhého řádu, tedy jak jsem říkal, protože ta metrika tam je až do druhých derivací. Pro těch 10 neznámých komponent metriky, ta metrika tedy, jak jsem říkal, ve 4 dimenzích má 10 komponent, to jsem teda asi nějak přeskočil. A řešení je velice, velice složité a opravdu dá se najít jenom za vhodných předpokladů, ale přesto je známo celkem velké množství přesných řešení. Existuje knížka Stefany Kram, kde je opravdu taková bible přesných řešení Einsteinových rovnic. Jediné řešení, které si ukážeme Einsteinových rovnic, je Schwarzschildovo řešení. Je to historicky první netriviální přesné řešení s nulovou pravou stranou, tedy vakuové, které Schwarzschild již 22. prosince 1915, to znamená, to je opravdu vidíte, Einstein publikoval ten finální tvar těch Einsteinových rovnic 25. listopadu a již 22. prosince Karl Schwarzschild píše Schwarzschildovi Einsteinovi dopis, že našel řešení sféricky symetrické. To řešení bylo publikováno naopak 13. ledna. A Schwarzschild v podstatě vyjde z toho předpokladu, že hledá řešení, které je sféricky symetrické. To znamená, z nějakých úvah o sférické symetrii vyjde teda tady z obecného tvaru sféricky symetrické metriky, kde tedy jediný, když tedy obecně metrika má 10 neznámých komponent, tak tady máme pouze dvě neznámé funkce, G a R. Tady ten část je vlastně metrika na sféře o poloměru malé r. Když tuto metriku vložíme do Einsteinových rovnic, dostáváme, že ta funkce g musí být 1 lomeno f a ta funkce f je 1 minus 2m lomeno r, kde m je integrační konstanta. To už je to známé Schwarzschildovo řešení. Ta konstanta m se dostane, význam její se dostane z newtonovské limity, kdy se porovná, jak porovná se pohyb částice po geodetice se porovná s případem, jak to vypadá v newtonovském případě pohyb částice v centrálním poli. A dojde se k tomu, že tady to velké m je newtonova gravitační konstanta krát hmotnost centrálního objektu lomeno rychlost světla na druhou. A to jsem asi ještě neřekl, že tady to Schwarzschildovo řešení tady popisuje gravitační pole vně sféricky symetrického objektu, a který teda nenese žádný náboj ani moment hybnosti. A pro zajímavost tedy ještě jeho zobecnění na rotující případ nalezl až Royker až v roce 1963, což je tedy skoro až 50 let po Schwarzschildovi. Takže to je jediné řešení, které budeme potřebovat. A v podstatě všechny důsledky Einsteinových rovnic v podstatě odvodíme tady z toho řešení. Takže první ten důsledek je stáčení perihela Merkuru, kdy už si astronomé všimli, že stáčení perihela Merkuru je větší, než se dá vysvětlit čistě jenom působením ostatních planet. A když se započetli všechny působení ostatních planet, tak se zjistilo, že pořád tam zbývá nějakých 43 vteřin za 100 let nevysvětlených. A například stejný problém byl i u Uranu, kde ta nevysvětlená odchylka nakonec vedla k objevu Neptunu. Ale tady se teda nenašla žádná nová planeta, která by vysvětlovala tuto velkou odchylku, ale až Einstein tedy během své formulace své teorie se nakonec dopočítal k této správné odchylce, i když nejdřív vypočítal poloviční, ale nakonec se právě k této odchylce právě těch 43 vteřin za 100 let dopočítala. Takže si nyní ukážeme, jak se k tomu dostal víceméně. Takže my budeme uvažovat, že Merkur je testovací částice, která se pohybuje po geodetice ve Schwarzschildově prostorčasu. To znamená, že zanedbáváme Merkur, i bude prostě hmotná částice, která nebude ovlivňovat prostorčas. Slunce
Předpokládáme tedy, že slunce nerotuje a nemá žádné sploštění ani nevyzařuje tím, že právě bereme tu Schwarzschildovou metriku. Když si napíšem rovnice geodetiky, právě jak jsem říkal, pro tedy rovnice geodetiky, dostáváme tyto čtyři rovnice. Nejsou složité, ale nejsou ani zrovna úplně jednoduché. Ale tak to jsou tedy rovnice geodetiky pro hmotnou částici pohybující na Schwarzschildově prostoročasu. Ještě se dá bez újmy na obecnosti, můžeme vždycky uvažovat, že částice právě pohybující se ve sféricky symetrickém prostoročasu se v nějaký okamžik se dá vždycky ty souřadnice nastavit tak, že částice je v ekvatoriální rovině a i včetně její vektoru rychlosti. A pak se dá ukázat z těch rovnic, že v podstatě ta částice bude zůstávat na této ekvatoriální rovině. Takže my můžeme uvažovat bez újmy na obecnosti rovnou, že se ta částice bude pohybovat v ekvatoriální rovině a tím se nám ty čtyři rovnice velice, velice zjednoduší. Jo, vidíte, že dostáváme tedy v podstatě jenom tyto tři rovnice, kde tady V je efektivní potenciál. Tato rovnice je podobná jako případu čistě v newtonovském případě, kde ten efektivní potenciál má jenom tyto dva první členy, první člen centrifugální a ten druhý, který odpovídá přitažlivé síle. Ale tentokrát tu máme ještě třetí člen, který představuje čistě relativistický efekt. Takže v podstatě už je třeba vyřešit jenom tyto rovnice. A to se ještě udělá, takový krok, že se místo funkce R jako funkce vlastního času, ta už se přepíše jako funkce úhlu, zavede se substituce U se rovná 1 lomeno R a dostáváme známý Binetův vzorec z Newtonovy teorie, ale navíc tady s relativistickou korekcí. Takže pro Merkur, v případě Merkuru, tato relativistická korekce je velice malá oproti tomu členu, takže můžeme to řešení hledat postupnou aproximací, kde to U je U0, nějaké newtonovské řešení plus malá relativistická korekce U1. Když to tedy se pokusíme vyřešit, to newtonovské řešení, ty Binetovy rovnice, je v podstatě, to je kuželosečka, popisuje kuželosečku, kde tady E je excentricita podle toho, excentricita může být, ta kružnice kuželosečka je buď elipsa, když ta excentricita je mezi 0 a 1, když je 0, je to kružnice, může to být parabola, když excentricita je 1 a hyperbola, když excentricita větší než 1. Tak to je newtonovské řešení, pak když tedy najdeme tu korekci U1, můžeme napsat celkové přibližné řešení, které je teda tady v tomto tvaru a vidíme tedy opravdu, že to celkové řešení nemá periodu 2π, to znamená, že ten to perihelium, následující perihelium není na stejném místě, není po jedné otáčce přesně. To znamená, že tu odchylku toho perihelia, stáčení perihelia, zjistíme z toho, když se podíváme, jakou má periodu tato funkce, to znamená, napíšem si dvě následující perihelia, musí být od sebe vzdálené na 2π, to znamená, že odchylka těch dvou perihelií nám vyjde snadno, takhle si vyjádříme jako 6πm na druhou c na druhou lomeno l na druhou. To velké M, to je ta integrační konstanta Schwarzschildova řešení, která teda je daná Gm lomeno C na druhou, C je teda rychlost světla a L je moment hybnosti, odpovídá momentu hybnosti. Když dosadíme hodnoty pro Merkur, tak opravdu dostáváme nějakou hodnotu desetinu vteřiny na orbitu a když tedy, protože Merkur běhne Slunce za 88 dní, za 100 let ten efekt činí právě těch kýžených 43 vteřin, který za 100 let, který právě odvodil i Einstein. Další důsledek Einsteinových rovnic, a to ohyb světla v silném gravitačním poli. Tak jak jsem říkal, v Einsteinově teorii je prostoročas hmotou zakřiven a tím, že je zakřiven prostoročas, tak v podstatě jsou zakřiveny i trajektorie nehmotných částic. Takže tohle zrovna tady v tomto případě zrovna je to ten případ, kdy budeme se dívat, jak se ohýbá paprsek v gravitačním poli Slunce. A
V roce 1915, právě po formulaci svých Einsteinových rovnic, Einstein předpověděl, že by měl docházet k ohybu, který je přibližně 1,75 vteřin. Ten úhel je v podstatě ten úhel, který, když tady k nám letí, máme hvězdu, kdyby tu nebylo slunce, tak k nám ty fotony letí po této trajektorii, ale protože se tu nachází slunce, tak trajektorie fotonu je zakřivená, takže ty fotony nám letí takhle, tady se ohnou a pokračují tudy, takže nám se zdá, jako kdyby ta hvězda byla se nacházela zde. Takže ten rozdíl, tady ten rozdíl, právě ten úhel delta phi, který ten Einstein tady předpověděl takhle. A tohle byla vyloženě předpověď, protože do té doby se to nepozorovalo. Na rozdíl od toho stáčení perihela, kde to bylo obráceně. On se Einstein snažil vysvětlit vlastně tu anomální odchylku, kdežto tady Einstein předpověděl, že by ta odchylka měla být taková a teprve až v roce 1919 při expedici Artura Eddingtona za zatměním slunce byla tato hodnota skutečně naměřena a tím tedy se potvrdila správnost teda Einsteinovy teorie. Přestože teda to měření bylo zatíženo velkou chybou, tak se stejně se vešly do tady té hodnoty s tou chybou. Takže opět v tom odvození se vyjde z toho, že uvažujeme tentokrát nulové geodetiky, protože foton je nehmotná částice, takže analogicky najdeme si geodetiky Schwarzschildově prostorčase, zase dojdeme k Binetovi vzorci, který teda pro nulové geodetiky je tu na pravé straně pouze relativistická korekce. A opět zase hledáme řešení postupnou aproximací, newtonovské řešení plus relativistická korekce malá. Newtonovské řešení vypadá takto, je to prostě přímka, jak se dá čekat, protože samozřejmě fotony v newtonovské teorii nejsou ohýbány, paprsky těch světla. Takže newtonovská trajektorie je pouze tedy ošklivě zapsaná přímka, kde B je tedy impaktní parametr, to je vzdálenost nejbližšího bodu té přímky od středu souřadnic. Když spočítáme, najdeme tu korekci, hledáme korekci, řeším této rovnice, dostáváme tuto relativistickou korekci, tím pádem máme celkové řešení v tomto tvaru a to celkové řešení vypadá následovně, že v podstatě ty fotony letí víceméně po přímce, pak v blízkosti slunce se ohnou a zase pokračují do nekonečné po přímce. Když vidíte ten úhel odchylky, je tady ten úhel od té newtonovské trajektorie je delta phi lomeno dvěma. Protože vidíte, že v podstatě nám se zdá, jako by ty fotony přilítly odtud, takže tady bude taky delta phi lomeno půl, ale tím díky té symetrii ten úhel je zároveň i tady. To znamená, že celkově ta odchylka dá právě těch delta phi. Tu tedy teď získáme tady z toho celkového řešení tak, že když se podíváte, tak ty fotony, které přicházejí z nekonečna a odcházejí zase do nekonečna, což v podstatě nekonečno tedy znamená, že ta souřadnice radiální jde do nekonečna, to ale odpovídá U, protože U byl převrácená hodnota R, tak to odpovídá U se rovná 0. A můžeme najít dva takové řešení, dva úhly, protože jeden úhel odpovídá tomu úhlu přicházejících fotonů z nekonečna, druhý úhel odcházejících do nekonečna. Takže snažíme se vyřešit tuto rovnici. Takže ten úhel, když se na to podíváme, proč je tady pi půl plus delta phi lomeno dvěma, když se podíváte na tento obrázek, tak ty fotony například odcházející do nekonečna jdou po této přímce. Tady ta přímka je vlastně rovnoběžná s tou přímkou, takže tady ten úhel bude delta phi půl. A tady je ten právě zbytek to pi půl, takže vlastně tenhle ten úhel to je ten úhel, pod kterým odchází ty fotony do nekonečna z našeho pohledu. Takže to dosadíme sem, ale vidíme, že tedy z toho nám vyjde, provedem rozvoj už jenom a dostáváme pro delta phi, že je 4m lomeno b. To m je tedy zase Newtonova gravitační konstanta krát hmotnost centrální hmoty lomeno rychlost světla na druhou a tady ještě lomeno b, ten impaktní parametr. Když tam dosadíme za hmotnost, dosadíme hmotnost slunce, za impaktní parametr dosadíme poloměr slunce, takže když tam dosadíme poloměr slunce, tak dostáváme vlastně ohyb pro fotony, které proletávají těsně nad tím povrchem. Dostaneme právě onu hodnotu, kterou předpověděl Einstein 1,75 vteřin.
Ale můžeme se ptát, co se stane, pokud na ten objekt, centrální objekt bude mít silnější gravitaci než v případě tedy slunce, kde tedy předpokládáme i tak slabé pole. Protože v případě tedy slunce se nám ty fotony, ten prostor je zakřiven tak, že se ty fotony pouze ohnou, ty trajektorie. Ale může nastat ten případ, že se ty fotony neohnou, ale budou dokonce zachyceny. To si můžeme, takový případ nastane, když si tady zase najdem tu rovnici, toto je ta rovnice, jedna z rovnic, tedy nulové georetiky pro nulové částice, je to ta rovnice s tím efektivním potenciálem, a tentokrát pro nulové georetiky, tak tam je efektivní potenciál v tomto tvaru. Tak když si ten efektivní potenciál nakreslíme, to je tato funkce, tak maximum toho efektivního potenciálu vidíme, že je tady ve 3m, je maximum. Maximum odpovídá kruhové nestabilní orbitě. Je to z toho důvodu, že v podstatě tady na té straně bude nula a dostaneme tedy, že dr se nemění, druhá derivace, to znamená, že dostáváme kruhovou orbitu. Takže to je, v tomto bodě se nachází kruhová nestabilní orbita. A energie těch fotonů, které se pohybují proti té nulové nestabilní orbitě, je právě energie potřebná, aby ty fotony překonaly tu bariéru. Je to prostě energie, pokud ty fotony mají přesně tu energii, tak překonají tu bariéru, takže si to se snadno stačí dosadit sem do té rovnice, protože právě při té kruhové orbitě dr změna r je nula. A dostaneme tedy, pokud dosadíme tam těch 3m, tak dostaneme hodnotu impaktního parametru právě pro tu nestabilní orbitu. A pokud tedy pošlem foton na ten centrální objekt s tím impaktním parametrem menší, než je tato kritická hodnota, tedy, který jsme získali, tak budou zachyceny a spadnou prostě do, ať je to černá díra nebo silná hvězda. A ona to bude černá díra. Jo, když se zkusíme spočítat tedy ten kritický impaktní parametr, tak například pro slunce dostáváme 7,7 km. Že vidíte, u slunce tedy tento případ nemůže nastat. A poslední důsledek Einsteinových rovnic, který vám chci ukázat, je gravitační rudý posuv na pozadí Schwarzschildova prostoročasu, kde předpokládáme, že tedy máme dva pozorovatele, jeden pozorovatel V, který vysílá impulzy světelné, pozorovatel P, který přijímá impulzy světelné, oba pozorovatelé jsou na konstantních, na pevných souřadnicích. To znamená, nepadají volným pádem, to znamená, musí se na těch souřadnicích udržovat nějakou raketou, ale jejich souřadnice se nemění, jejich poloha v těch souřadnicích Schwarzschildovy metriky. Takže pozorovatel V vysílá světelné impulzy v nějakém intervalu vlastního času delta tau V. Pozorovatel P zase přijímá ty signály od toho vysílajícího pozorovatele v nějakých intervalech delta tau P, to je vlastní čas toho pozorovatele, který přijímá. A aby jsme mohli porovnat právě ty vlastní časy těchto pozorovatelů, k tomu nám pomůže metrika. A když si rozepíšem, že ten vlastní čas se rovná s mínusem a přenásobení C na druhou, se musí rovnat tomu prostoročasovému intervalu, za ní dosadíme metriku, tak nám vyjde, a protože ty pozorovatelé jsou na konstantních souřadnicích, takže v té metrice Schwarzschildově dr, dφ a dθ je nula, takže nám tam zbyde z té metriky Schwarzschildovy nám zbyde pouze člen mínus F, C na druhou, D, T, V na druhou. Tedy toto T je souřadnicový čas. A pro pozorovatele dostaneme podobnou věc. To znamená, že díky tomu, těmto vztahům můžeme porovnat právě ty vlastní časy těch pozorovatelů, protože jsme je převedli na ty časy souřadnicové. A když se podíváme, jak to vypadá, tak pozorovatel, který vysílá impulzy, vyšle světelný impuls, ten tedy doletí k tomu pozorovateli P a tomu signálu to trvá nějakou dobu.
Pak po čase delta TV vyšle další impuls a tomu to trvá stejnou dobu jako ten předchozí, protože jsme v statickém prostoru času tady. Tady požadujeme, to byl proč ten požadavek statického prostoru času, aby toto trvalo stejně dlouho jako tomu impulzu tady. Tím pádem tento interval D toho pozorovatele, který přijímá, je stejný jako interval pozorovatele, který vysílá a můžeme je porovnat. To znamená, že můžeme spočítat ten poměr v těch vlastních časech, když se tady dosadí se tam, víme, že to DTV se rovná DTP, takže můžeme spočítat ten poměr snadno, je to poměr jenom tady těch funkcí. A pokud, když to dosadíme do definice rudého posuvu, což je tedy jenom poměr relativní změna vlnové délky, toto dosadíme ještě za funkci F z Schwarzschildovy metriky, tak vidíte, že dostáváme tedy tento vztah. A když tedy opravdu se šíří vlna ze silnějšího gravitačního pole do slabšího, to znamená, že ten, jak to bylo tady na tom obrázku, pokud tady je opravdu ten pozorovatel, který vysílá, a tady je pozorovatel, který přijímá, tak tedy, že RV je menší než RP, toto je menší než toto, takže tenhle zlomek bude větší než tenhle, takže tohle celkem bude menší, větší, menší, celkem je to tady menší, to znamená, tenhle zlomek je větší než jedna, to znamená, Z je kladné. Jo? Takže vidíte, že dochází k prodloužení vlnové délky, to znamená také to, že pokud svítí vysílá nějaké spektrální čáry, tak vidíme, že ty spektrální čáry se pošoupnou k rudé části spektra. Jo, a to je můj poslední slide, takže vám děkuji. Děkuji za pozornost. Děkujeme za vzor. Na začátku jste říkal, že ta geodetika vlastně jako nejkratší vzdálenost, dána nejkratší vzdálenost. A pak jste říkal, že vlastně geodetika je nejdelší část, tak jste to nepohopil, prostě tak, proč jste takhle jako najednou... To je právě tím způsobený, že takhle obecně geodetika je nejkratší vzdálenost. Když jsme tedy v riemannovských prostorech, tedy kde metrika je definitní, tak tam opravdu ta geodetika je nejkratší vzdálenost. Ale právě v té obecné relativitě je metrika indefinitní. Právě máme tam to mínus v té signatuře, která nám způsobí to, že právě trajektorie těch nehmotných, nebo trajektorie hmotných částic právě je geodetika, která ale má ne nejkratší vzdálenost, ale největší vlastní čas. V podstatě... Největší vlastní čas. No. Jestli to nějak jako interpretuju, že tu vzdálenost dokážu si představit, ano, budeš to dvě místa. Takhle, v podstatě, jak jsem právě ukazoval s tou vzdáleností, tak tam jsme měli právě taky stejně parametr. Kde to bylo až úplně ne. Tady prostě, když máme klasickou geodetiku, tak máme nějakou křivku, která je parametrizovaná nějakým parametrem a tady prostě... A tady opravdu, když jsme v riemannovských prostorech, kde ta metrika je pozitivně definitní, tak opravdu jak ta geodetika je nejkratší je křivka s nejkratší vzdáleností mezi dvěma body. Ale právě tím, že v té obecné relativitě se používá ta signatura, v podstatě jsme v tom prostoru času, kde máme, ta metrika je indefinitní signatura minus plus plus plus, takže ten čas je tady s mínusem a ty geodetiky těch hmotných testovacích částic nebo těch pozorovatelů s hmotou jsou právě uvnitř tady toho světelného kožou. To znamená, že jsou času podobný. Jo, takže to s tím to prostě tak nějak souvisí, že... Tak ještě jeden dotaz. Pane doktore, já jsem se chtěl zeptat, možná mě to uniklo k tomu Merkur stáčení perihelia. Jak se tam uvažuje rychlost šíření gravitační interakce v těch odvozených? No tam prostě čistě jenom vycházíme z toho, že máme geodetiku na... Máme prostě... Princip je ten, že máme Schwarzschildovo řešení a hledáme tam geodetiky prostě hmotných částic testovacích. Takže tam prostě neřešíme, jo, prostě máme hotové řešení z Einsteinových rovnic a
ještě které je statické, tam se prostě nic nemění. Tam je prostě to, ta gravitace je tam, je to statický prostoročas, takže to je prostě pořád stejné. Ten, problém dvou těles, to není. To je prostě centrální hmota, gravitace způsobená centrální hmotou a na ní se pohybuje testovací částice, která v podstatě neovlivňuje ten prostoročas. Není to klasicky řešení problém dvou těles. Ještě teda tady poslední rovnice, nebo ta poslední vede vlastně k představě o černé díře. Jo, že neunikne ani světlo, skončila červo poloměru. Kde je skryto řešení pro bílé díry? Tak ty bílé díry, to je... v podstatě se dá udělat analytické prodloužení toho Schwarzschildova řešení. Když se podíváme na to Schwarzschildovo řešení. Teď nevím, kde bylo. Tady. Tak v podstatě se dá interpretovat i obráceně, tam se udělá nějaké analytické prodloužení. Teď si přesně nespomínám, jak to tam je, jestli se tam nezavede nějaká komplexní, jestli to není způsobený, že tam nějaký komplexní souřadnice. Ale v podstatě si přesně nespomínám, ale dá se to řešení jako rozšířit analyticky. A pak, když se kreslí takový ty konformní diagramy, tak třeba plochý ten Minkovského prostoročas vypadá následovně. A ten Schwarzschildův prostoročas vypadá tak, že my známe, většinou známe toto. Teď jsem to asi měl nakreslit spíš sem. Jo, tak toto nakreslím. V podstatě tohle, v podstatě co ten diagram zobrazuje, tak tady mám nějaký prostorovou souřadnici a nahoru mám časovou. Jo, je to prostě jenom, ten prostor je tam jenom jednorozměrný, v podstatě se vezme jenom nějaká radiální souřadnice, udělají se nějaký transformace souřadnic a z toho v podstatě, kdybych chtěl zakreslit, jak vypadá Schwarzschildův prostoročas, tak prostě mi nestačí tabule, že jo, protože jde do nekonečna. Když uděláme použijeme nějaký arcus tangenci, tak dokážeme ty nekonečna přitáhnout do konečných vzdáleností. A pak si můžeme kreslit takovýhle obrázky, tady to odpovídá právě té singularitě. A tohle to odpovídá právě tomu horizontu událostí a tohle to je nekonečno. Tohle je v podstatě nekonečno, když odletím od té černé díry pryč, tak letím do nekonečna. Když náhodou padám do černé díry, projdu tadyhle horizontem události a pak už není cesta ven, protože, a ještě to je krásné na těchto konformních diagramech, že opravdu tady jsou ty světelné kužely, jsou opravdu 45 stupňů. Jo, takže... 45, že? Ne, 90. No, tady je 90. Takže opravdu v těch obrázcích je, když fotony lítají opravdu... pod úhlem 45. Můžou lítat takto. Jo? Klasické částice se pohybují jenom vně těch světelných kuželů. To znamená, že já nemůžu prostě pod větším úhlem než 45, takže jako prostě, jakmile se dostanu foton, ještě když je na horizontu, tak může pořád letět po horizontu. Když já jako člověk se dostanu na horizont, tak už padám do černé díry. Ale to je právě ještě k těm bílým dírám, to klasické řešení, takhle se dá prostě najít ten konformní diagram té Schwarzschildovy černé díry, ale co se dá udělat, že se analyticky rozšíří to řešení. Přesně si už nespomínám, jak to teda bylo, ale v podstatě dostaneme bílou díru. Jo? Tohle teda odpovídá černé díře a tohle bílé díře. Takže můžeme vlastně vylítnout z bílé díry a pak znovu spadnout do černé. Ale přesně nespomínám si, jak se k tomu dojde. Myslím, že se tam zavedou nějaké komplexní souřadnice, úplně si nejsem jistý. Už si nespomínám z přednášky. Myslím, že tu rovnici pro délku z Minkovského prostoru, že by bylo lepší dělat, kdy to dokud je časem pozorná, dělat s opačnými znamenky. Že u času udělat znamenko plus a u souřadnice čase znamenko minus. Tak zase někdo má radši plus u souřadnice. Tak takhle, původně Einstein používal oprácenou signaturu, když se... podíváte nějaké články původní, kde odvozuje ty rovnice, tak tam právě používá obrácenou signaturu plus, minus, minus, minus. Až teď mi, já nevím, kdo s tím začal, ale máme radši teda tu obrácenou. Takže jsem přišel na to, že to lepší obráceně. Já myslím, že to... Je srovná srdce
S rovná se C tau, kde tau je vlastní čas. Tak je to prostě jenom změna, změna znamínka. Tak ještě... To jako používáme... Jo, tak je jednu věc, že vždy se uvádí, že v Newtonově teorii odchylka paprsku na okraji slunce je poloviční hodnota proti Einsteinově. Tady vycházíte z toho, jako kdyby to bylo byla přímka. Ne, to je tak, že se použije nebo Newtonova teorie, ale bere se foton, jak ono to tam přesně je, v podstatě bere se... Jako, jste říkal nehmotný foton a ten byl asi u Newtona také? Nebo? Ano, tam se nějak bere, že foton, pravda, ale... foton má nějakou energii z toho korpuskulárního přístupu, tam se nějak jako dostane, už přesně nevím, jak to tam... Jak to tam je, ale v podstatě takhle, podle Newtona opravdu nehmotné částice na ně gravitace nepůsobí. To, že se dostane polovina, tak není úplně jakoby z Newtonovy teorie, ale tam se, já přesně nevím, jak se to odvozuje, ale v podstatě podle Newtona prostě gravitační síla působí jenom mezi hmotnými částicemi, že? Takže tam se právě zavede něco, jakoby hmota fotonu nějak právě z toho té představy, že nese nějakou energii, myslím, nějaký z takovýhle, nějak takhle to tam je. To, co je mně divný, je to, že by vlastně to záleželo na energii fotonu, to nutnostký, ta nutnostká odchylka. No, já právě přesně nevím, jak to tam je, ale já si myslím, že právě nějak se zavede něco, jakoby, prostě víme, jaký má foton energii, tak se nějak dá do vztahu, jako kdyby měl hmotnost, kterou teda nemá. Nějakým takovým... Nemá, ale tady právě v tomto... Přesně teda nevím, jak to tam je tadyhle. Ale jakoby klasicky newtonovský je to přímka. A ještě jak jste hovořil o tom, že Richterovo pozorování potvrdilo tu Einsteinovu teorii, já jsem četl hezkou knížku, to se jmenovala Golem, a ne, co by každý měl vědět o vědě. A tam jsou hezky popsaný takový některý případy, a tenhle ten taky, jak ten Eddington měl spoustu pozorování, to bylo zatížené velkou chybou, a on tenkrát udělal takovou nehezkou věc, že z těch různých pozorování vybral jenom to, co sedělo s tím Einsteinem, to publikoval. A teprve později to prasklo jako průšvih, i když další pozorování to samozřejmě toho Einsteina potvrdili. Ale jakože to nebylo tak, že by byli od začátku. No, je to možné. No. Tak dneska už to teda bylo několikrát ověřeno, ano. Ale těsně u toho okraje. Ale dokonce jsem čet, že někdy dokonce se znova přeměřil ty filmy, které tam nafotili, a opravdu jim to také vyšlo s menší chybou. Tak jo, tak asi už skončíme. Poděkujeme panu.